Pěkný páteční večer, než odjedete na víkend, tak vás vítám u mimořádné sportky. Třeba vám za okamžik změníme život. Silvestrovský olympijský víceboj uspořádala pro své žáky fakultní základní škola Chodovická v pražských Horních Počernicích. Tým Českého olympijského výboru připravil pro děti netradiční sportovní disciplíny, no a děti si místo sportovních úborů vzali na sebe silvestrovské masky. Pojďme se společně do Horních Počernic podívat. Silvestrovský program připravila pro své děti základní škola Chodovická v pražských Horních Počernicích ve spolupráci s Českým olympijským výborem. Děti měly za úkol splnit disciplíny Saska olympijského víceboje, ovšem v netradičním duchu. Každá disciplína se nějak jmenuje, máme tam třeba skok do nového roku, kde právě skáčí trojskokem v týmu. Máme tam taky odnesli svou opičku třeba, prostě tak, aby to bylo trošku zvláštní, aby to bylo na to téma vstup roku 2018. Škola má speciální sportovní třídy s rozšířenou výukou tělesné výchovy, takže pro sportovní program nebyl problém vybrat vhodné adepty. Děti zvolili tematické oblečení a celou tělocvičnu zaplnili nejrůznější masky a převleky. Jsme to pojali tak, aby to bylo trošičku veselější, no a i pro děti zajímavější, že jo? Když jdou jako kuchaři a já nevím, piráti a tak dále, tak si myslím, že se jim lepší sportuje, než kdyby přišli jenom klasicky ve cvičkách a ve sportovním úboru. Pro silvestrovskou oslavu nebyla škola vybrána náhodně, byla to odměna za aktivní účast v Saska olympijském víceboji. Zapojeny jsou totiž všechny třídy prvního i druhého stupně a žáci už za sebou mají skvělé výsledky. Základní škola Chodovická je jednou z těch velmi aktivních škol v rámci Saska olympijského víceboje a dokonce se honosí titulem jako nejaktivnější pražská škola v rámci víceboje. Loni jsme měli nejlepší umístění, 4. místo v Brně. O pár bodíků nám utekla teda medailová příčka, no, ale to se chystáme znova. Loni jsme byli 6. Předtím úplně poprvé, někde 16, takže se neustále zlepšujeme a děti to teda vysloveně baví. Ještě jednou vítejte u mimořádného losování sportky. Tento týden už máme jednoho milionáře. Stalo se tak ve středu, kdy sázející z Mladé Boleslavy vyhrál přes 1 165 000 korun. Gratulujeme. Teď už čísla prvního tahu. 29. 34. Losujeme také 40. 25. 2. 48. A uznáme i dodatkové číslo 39. Dámy a pánové, je tady druhý tah. Dnes je 29. prosince, ve studiu nechybí notář a čekáme na čísla druhého tahu. Jaká budou? První míček a číslo 24. 10. 20. 38. 21. Dodatkové číslo 14. A teď už šance. Za okamžik se dozvíme, jestli někdo z vás sázejících dnes vyhraje super jackpot. Bylo by to opravdu velmi pěkné na závěr roku 2017. 454 266. Rodinu milionářů dnes nerozšíříme, ale dámy a pánové, už v neděli nás čeká poslední losování letošního roku, tak si určitě vsaďte. Super jackpot 121 200 000 korun.